Del, vrejme, dámy a pánové, já jsem Roxy a dneska to vypadá na poslední dvě části průchodu. Moment, jeskyní číslo, no sedmička by to měla být, sedm. Potřebujeme se dostat do díry, až dolů. To znamená, že jsou tři možnosti. První možnost je u díry postavit dlouhý most do půlky díry a pak skočit z toho mostu přímo do toho jezera. Ale tam je problém v tom, že to chce strašně moc dřeva. Na to se nepes. Druhá most je se skákat po obvodu díry tam takhle dolů. Tam, když jsem šel s tím kámošem, jsme šli zrovna touhletou cestou, jsme zaskakovali. Ale problém byl v tom, že jsme třikrát nebo čtyřikrát chcípli. Tam prostě je problém najít tu správnou cestu. Na to nese pes, na to sedu já. No a další možnost, ta pro mě nějaký mamr tady, dobrý, nejpřijatelnější. Je projít celou jeskyni číslo 7 a vlezeme až dole u díry. Takže já jsem u toho vstupu. Takže já tam rovnou vlídnu. Tady se nám to pěkně zaseká. Tak. Tak, to je on člověk, si zaseká vůbec nevěstý hajzle. Tak, zapálíme to. Už jsme v bezpečí, teda aspoň od venkovního světa. Takže, ještě jednou vás vítám u dalšího dílu hry Forest. Ta sedmička, kejva, je fakt dlouhá. Je tam mraky kanibalů, mraky potratů a pět nebo šest mutantů by tam mělo být. Cowman je tam Armsy i Virginka. No budeme mít co dělat. Takže tuhle epizodku rozdělím na dvě, nebo udělám dvě, tenhle ten průchod tou sedmičkou bude minimálně na dvě. Bude to fakt dlouhý jako. Hele, máme všechno, máme šípy, dynamity, flayery, máme všechno, co potřebujeme. Takže to nebudeme zdržovat a jdeme. Pomalu a nějaký půlky zase tyhle. Máme si ty mince, ty se nám hodí, když nemáme furt ty... A, hodinky, výborně. Vy stejně nebudete potřebovat, slečna. Tyhle tady ještě víc. Hodinky. Mince. Co je to? Hodinky. Ty vole, tady je bab. Někdo tady dělal orgie. Nějaký maharáža. Aha, míček, to nechce. A moment, někoho sejmu. Zaměří. Úplně vedle. Tak, no, nic. Napal to. Jo, tam je úplně, a tady to vypadá na chlapa, moment. A tak to nebyly jenom ženský orgie, to byl nějaký, to on i dokonce s chlapama si to dával, tady máme půlky. To je jedno, měl to tady pěkně a nějaký střeva. Jdeme, jsem na to, protože tady je další slečna, která má hodinky, jo, vlastně nejsem, a my nemůžeme hodinky, výborně. Uděláme si, vole, nějaký exploziv. Tak, nebo čo, už víc nemůžeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, no, to je dobré. Ale hodinky si vemu, ale ty už nebudeš potřebovat. A taky ne. Tak, jdeme na... Ty vaši hodinky, to je v prdeli. Najednou mi cpou hodinky. Pardon. Bečko omluví. Ostatní jsou zvyklí. Nožička. Výborně. Hodíme jí dolů, již. Už se mi tady nějaká svině směje. Bacha, hned tady dole bude nějaký mutant. Já to vím, já jsem je viděl, ty kurvy tamhle. Hned si je takhle osvítím, ty svině. Ty vole, já to hodil do vody, já jsem čůrák. Takhle, hod to tam, takhle. Aha, no, to není voda. Aha, to jenom blbě, to nevidím. Jsem prostě kokot, který vidí velkou piču. Zapal... Ty vole, pojď na tuhle, co to je Armsy, pojď Armsy,
Mi dimi që të rrëtë pizërë më vërë më të qatë, ku për je po të kontrolohu të va? Në shmejt të pëko, edhe i o së të nejsh. Po që ke e, no, në së të hajrë, mëri. E të konë ti, po që ke e të zapale, mo e. Me buj se, ishte e fahunje, të rritë të e në të shpani i fshimojnë, në përja ke në sërata, të gjithka. Na, mo e, që me e shfoq në rama, ti që pëko. Të rritë se batë me buru. Hola, ja arrivo a Roma di 7 FM. Ja vam napad. Ja se u moj tenjes ne funkci... A, tamo, a počkaj, na sleponje. Na sleponje! No, upeve levo. A ona už tam ta čupka asi není. A někde tam bude, já jivo svítím takhle. Ty vole, ona si klidně odejde. Vidíte někdo, ale vidím ty zmrdy. Dobrý, ale se jim bude. Dobrý, je ta... Už jsem myslel, že leze po té skále, ty vole. No jak blízko ta čipka. Ty vole, no, očkej vole. Ani tu se jim jí vole. Ne, nepadej vole, ale chyt se to, lana, kde je to lano? Ty vole, já tady spadnu, já už to vidím. Ne, dobrý, jsem nahoře. No, ona tam řve, ta děvka. A ty malý zmrdů se nebojím, ale ty velký svině se bojím. A tam a já jsem sejmu ještě jednu. No. A dneska to bude úplně, počkej, ne, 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 zapal to. A počkej, ta děvka. A je, vidím, ona se tady schovává přede mnou. No tak vylez. Zmetku, tebe mě zajímáš. Já chci tu armsy. Ale já mám nápad, já ještě udělám takovou vychytávku. Ok, ale to vole, jako, ale jde, vole. Tak, vole, to bude hořet, ty vole, jak vypním to, ty vole, to uvidíš, ale to bude pecka, to jsem viděl, ty vole. Ty vole, to je bomba, ne, to je bomba. Já jdu dolů, já se jí nebojím, ty čupky. Ta dostane na prdel mojí, vole, super sekirou. Zda, když jí zapálím, než ona mě sejme. No jo, jen si buš. Hele, hned jí žoupu. Oj, tak. Jeden, vole. O, tady jsme, vole. Tady máš mrdé, vole. Dostal si dobrou, veď, tady máš ty čupko. Ty jdeš do piče, aj zle. Vole, už mám armor. Vole. Ej, pojď nahoru, vole, splej, ty vole. Rychle pryč. Už jsem bez armoru, už jsem prdeli. Já mám trošku kostiček tady. Moment, aha, to jsem se toho moc nedoplnil. To jsem neudělal moc dobrou, ale já to viděl, jim to šlo. Dobře, jo, mě to nějak nejde. Jo, a něco tam možná skapalo, jo, ale jeden zmrt skapal. Já mám ale taky teď. Takže ty flejry vyprcám na začátku, kurva. Nevadí, vole, potřebuji světlo dole. Jo, no, to tam takhle, tak. Hele, ty vole, tam toho je víc mrtvýho. Ale bacha, tamhle je zmrt připravený na penetraci anální. Já vidím hovno, ale kde je ten hajzo? Nutek, on se mi schoval. Ne, neschoval. A jdu dolů a tady nebudu řešit, vole. Šup! Jsem na začátku. A jdu. A jsem šípy, vole. Čupko. Tady nějaký mrtvej taky. A na mě. Chce to, už to nechci. Jdu dál, počkej. Tady by mělo být pitná voda, tady by toho mělo být úplně mraky. Hlavně tam si, to byl první mutant, kterýho jsme sejmuli, ale nechcípli jsme ho. A to se vyplatí. A nevím, dá se to otevřít, to zkusíme. Hovno, to je nějaký počítač. Nedobytnej, koukám.
Oni jak ten můj, jo, mám otevřené, ještě se přehřívá. No něco tady bude. Nebo spíš někdo. A on se směje tak blbě, on neskočí tady ze zadu na záda. Tady je vole, ty vole, já jsem teda skill, mám dneska úplně grandi. Ty vole, hajzle, hajzle, dostaneš vole, rád mrde. Já jsem mu ten šíp, vole. Počkej, zub, dej mi zubníky. A jo, tak se mi to líbí, vole, kurva. A zapal, na co to zapaluju, když tamhle budu bušit, vole, jak buší Simo. Ale měl bych tady mít náhodou nějaký věci. Co je to mi to lítá? No to je šíp, aha. To je ten můj, co mě trfil. Výborně. Hele se. Nějaký krucifixy. To je jako drželo zpátky nebo co? Ne? A to použijem, dívej, ale zapálím takhle. Pěkně. Tak, a mrtka, vole, a to je na mě vyběhne nějaká mrtka určitě, vole. Vyběhne. Nikdo tu není. On už je zas hladný. To si dělá prdel, vole. A tady to bude krásný. Já už to vidím. Tam je zmrt. Ne, ne, ne. Tak počkat, kudy tudy z nudy? Tudy ne. Já vím, že budu muset někam důle. Lepky nemůžem, OK. Co nevadí, nepotřebujeme lepky, ale já to tady prolítám, já to nebudu zřovat přece. Jo, tady máme to lano, který potřebujeme. Ale tam ještě nejdu, jo. Dolů jsem nemůžu, i nemůžu, ale nemůžu. Já potřebuji to tady takhle proběhnout, jenom něco. Nejdu nikam takhle, vole, nebo se budu padat, černá díra, hadr, vole. Na to prcám. Já se mrknu tady jenom jako nějaký medikamenty by tady měly být. A měly by tady být nějaký věci a už by tady neměl být nikdo. Zatím. Zatím jsem nenašel ani hovno, měla tam být třeba sekira, tohle je tam hovno, vole. Ale tady bude něco, vej, tady to bude. Kurva, tady jsou potratky, ty vole! Mám molotov. Já ti nevím, jestli ten molotov si vůbec použít. Ale já to zkusím, oni jsou ve vodě, vole, ale já to zapálím, vole. A hned to tam foukne. Takhle nehejbej se a foukni to tam. Ty vole, jak kvičí ty kundy. Ty vole, skáčou na prázdno, ty vole, aby mě dostali, vyděsili ty svině. Já vám dám, vy kurvy. Hele, tenhle ten zapálen, takhle vole. A je tam foukni. A to zase, že jsem piču zapálil. Dobrý, motory jsou v prdeli. Ale já nic dělat nebudu. Tak, měj mi šípy, vole, vidím hovno. Ne, vole, kokot, vole, vysílačku, ne. Moment. Ne, měj šípy za normální, vole, ať můžu se mu zbytek, vole, těch, tam je jeden potrat živě. Tak, vydrž, je tam, vole, hajzo. Dobrý, teď mi to zapal. Aha, já nemám zase zapalý šíp. Mám. Dobrý. Tady volám potratky mrtvý, volám pěkně. Tady volám zkoumám. Jaká, jaký ráno. A, tudy bysme taky mohli dolů. A to se nepesla. No já potřebuji jenom. Co je ta? Exploziv. Co to bylo? Jo. Flare. Super. Explosiv, tady jsou dynamity, nemůžu dynamit. Nevadí.
Hovno. Další hovno. A ještě větší hovno. Ale nevím, tvoje, tady ta mapa je nějaká divná. Tady měl být věcí, ty vole, jak sraček, to je hovno. Nevadí. To mi to osvětluje tu ksichtu mojí. Také si to dám. Se podívám tudy. Kudy to, kam to vede. No tak tady nejdu, tam se mi to nelíbí. Já vím, že musím tím lánem dolů. Nechci po té stěně. Tyho, já tam budu muset, protože jsem skočil takhle debilně dolů. Dobrý, jsem nahoře. Je to dobrý. Hele, tady máme nějaký styky, to je potřeba. Kufry taky nechcu. Tyhle, tady měly být věci, ale to je hovno. Tyhle, se moje mapa je úplně perfektně přesná, jako vždycky. No jo, no, to je moje mapa skvělá. Já se podívám zpátky ještě na chvíli k tý Jarmsi. Ne, počkej, špatná cesta. Tudy. Tak a tudy. Jo, tudy, takhle. Takhle, já vím, proč se vracím. Jako vím, ale nevím. Já potřebuji tudy. Tady projít a tady by měly být věci, ty vole. Tady nic není. Ale když se byl ten počítač kurvený, který se nemohl rozsekat. Nádry. A má tady být ty vole tolik věcí a tady nic není, on to někdo vybral. Jaký nohy, ty mě nezajímají, šutry si nechte. Dobré, jo, tam to starou. Počkej, jo, to možná vůbec nebude to schovaný zatím. Škoda. Tak já jdu dolů, já to starou, já tady nebudu hledat. Tak, tady. Teď se hodně poleze, jo, hodně se poleze dolů. Takže jdeme jo. Ty vole, hladové, on je mrtvej skoro. No, no, jo, ono to je tady. No počkej, já mu dám najíst. Já jsem mu vzal maso. Já jsem mu afovali, pejze, o ty vole, ty vole. A dostane ještě energiu, takhle. Dej mu, vole, tak. Tak, no, dáme váleční barvy. Tady červená, vole, tady ty váleční barvy. Kde mám ty váleční, už jsem namalovaný. Ještě teď si vemu. Namaluji se červeně tak. A nějaký sneky, kostička, tady jsou ty medikamenty, které samozřejmě nemůžu. Ale nejsem plný, tak si zežerem. Tam medikament, hele, baterka, takže co z toho bude? Baterka! A nějaký ten dokument. Restraining order, restraining, nějaký trénovací příkaz. Nebo potrénovací, já nevím, co restraining, ten rest by mělo něco jiného tam být, no. Jdeme dolů. No, jako tady se bude hodně špládu. Je to fakt hluboký. Lezeme až na dno díry. Jo, koukejte tam, jo, tam to je prostě úplně daleko. Dobrý, já to tady omrkuju takhle. Já neskáču, servat to. Hej, lezu dolů, já prostě musím jenom dolů. Tak, pěkně. To je dlouhá, dlouhý lano. Počkej, já se pojám se dole, abych tam nenalítal, oni mě tam nesejmuli ty kurvy, ne, dobrý. Zatím tam nic není. Ale dole nic nebude, tam to bude úplně v pohodě. Zapálíme, vidíme. Jo, já budu muset tudy. Možná. Ne, určitě. Koukni se dolů. Kurňate vejška. Takže si dáme tohle. Ečko. Tak, Spider-Man, jdeme na to.
Takže provázek nám ukazuje doprava. Provázek už není. A tak to jsem přelez jako tohleto. Já kvůli tomuhle, abych špala po našem laně, si dělali prdel. To on se hýbal, ten kámen. Aha. Nějaký special, jak v Harry Potterovi. No jo, hele, bom. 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 To je bomba. Tak počkej, nejsi jinou zbraň, ty vole, bo tady s tím vole uděláš hovno dole. Už to nezapaluj. Podrbej se. Tak, ty vole, dobrá. Dolů. Ty vole, už tam budem. Tady je stěna. Můžeme si vybrat. Stěna nebo lano. Já mrknu. Takhle. Jako kouknul bych se na druhou stranu po té stěně, jestli tam náhodou něco není pro jistotu. Třeba by se něco vynechali. Ten jsou raketu, aby jsme si mohli zahrát pěkně ten jísek. Někde tady ta tenisová raketa má být. Pedometr tady má být taky. Aby jsme mohli číhnout, kde je pedometr. Aha, další lano. Tak to jo, no, tak to je super. Já teď nevím, po kterém laně slít, jestli po tomhle nebo po tamtom. Já nevím, jestli to má nějaký vliv. To zjistím tím, že si rozsvítím. Ano, slezu po tomhle, to se mi líbí víc. Když už jsem tady, já se vracet nebudu přes tu skalku tam. Ty je dlouhý, to je dlouhý dolů. Opatrně, vole, opatrně, tady někam nezaučíš. Hej, ty vole, učíš důle, čurdo. To je, kde je vůbec to druhý lano? Tady je tam v prdeli. Ty vole, most. A víš, já mám, kde je to druhý lano? Tady je jenom jedno. Ty vole, další po trati! Ne, já jdu zamrknu na tamto lano nejdřív. A já to se mi nechce. Po trati ne. Všechno jenom ne po trati! Vyštělíme ho. Po trati ne. A už jsem potratil dost po trati. A další už seru. A už vidím, jak slezu po tom druhém laně a přímo na ty potraty, ty vole. Oni tam na mě, vole, naskáčou, ty vole. Ty vole, jak kurva na Němce, ty vole. Vybeš ti pis nebo pis, ty vole, nějaký fekal. Kurva, vole, já se jdu na ně. Já co to zapaluju, když tady budu potřebovat. Hele, já mám pocit, že to se přeskočím. Ty vole, já mám dobrý pocit i dneska. Ukaž mi to, vole. Schválně, kam se dostaneme tady. A neříkej mi, že budu muset na to druhý lano. Aha. To je jako fakt, jo. To je jako... Jenom pro ty dvě kostičky tady jsem si své, já si je vemu tady jako, jo, ale... Ty vole, no já to vymrdám. No tak jo, tak zpátky, nahoru. Přes skálu a za potratama. Ty vole, jako kdyby mi to nemohl někdo tady říct, že jo? Ser na to, běž za potratama rovnou, tam jsou jenom kosti. Ne, tady mě tady přebíjí, ty vole, všechno. Tak. Ale nebudu ani zapalovat nic. Já si to ekvipnu. A jdu lano. A jdu rovnou důle. A už nejdu hůre, už jdeme jenom důle. Pardon. No, mám tady bublinkový limonády. A ono to docela projíždí tím žaludkem. Budu se muset napít za chvíli. Ale až se jmu ty pot...
também sou um patrão, também é buzerando, mano. Aí, a pessoa vai fazer para ir para cima do lado, porque vai lá, lá, lá. Olha o stop tecnol, mano. Espanhina, putra. Tá. Olha, se dá um espalha, mano. Churaco, mano. O pé, o malhete, mano. Ah, tô mergando, mano. Tipo, trate, mano. O tachim. Tá lá nem de sol. Tá, mano, já. Tá aí, né, bro? Acho que vás to odrazí, tak to je. No, pojď, potratky jsou potracený, vole. Doufám teda. Dnešní epizodu opět věnuju Bčku. Nazdar, Bčko. Víš, tady ty potraty nevidíš, protože jsou na sračky, Bčko, vole. Užívej si, Véčko, poslední epizody se Šmoulou. A už to budu já, už to nebude taková sranda. To už bude suchý, ve, suchar bude suše komentovat super hru. Víč? Jo, jo. Já vím. Ačkej, já jsem tady chtěl sebrat ten šíp. A jak můžu vzít šíp, když jsem ho odbouch? A už je v prdeli někde, vole, na hadry, ale nevímu. Tady nebude ten šíp, vole. Moje orientační schopnosti jsou nejlepší. Já přesně vím, kde byl. Když ho nevidím, už počkej. Ne, to je můj šíp. Dobrý, sedu na šíp, jeden šíp mě nezabije. Tak, moment, já se, ne, to nechci, já se pojím na svoji mapu. A měl bych jít tady někudy. Tudy, možná, že to projdeme rychlejší, než jsem předpokládal. No, uvidíme. Moment, pomalu. Říkám pomalu, vole. A to je vyběhne, vole, kaumen a to je prdeli, vole. Nevadí, vole, kaumena, vole, si podám taky, vole, všechno si tady podám, vole. Teď nevím, jestli vám jdou, nebo ne. Jo, už jsem se aktivoval, to je jaký mutant, mega moc mordy velký. Co je to? Do rybítru, máme ho plnej? No, nemáme. Tak ho nabijem, vole. Už je plnej, vlastně, mi vole, flašku. Mně se tam nechce, ale já nevím, kam to vede, takže se podíváme dřív sem. Počkej, vole, tady to projdu. A, moment. A. Co slyším? Ty vole, tam zežrává na mě ten čůrák. Moment, já ho ukážu. A dívej, ok, ok. A, skrcené, ty vole. Hele, co tady řve, ty vole. Doufám, že to není za mnou, že to je fakt v té díře tam. Mě vyděsilo, teď mi to je takový nepříjemný. Tak co tady je, X-ko opět, vole, ukazujou nám, kde máme tu naši zbraň. Ty vole, ale řek čurák. Tohle to nebude kaumen, vole, tam by dupal, ale nejde se tam dostat dovnitř. Na dynamit to není, bude muset fakt důle. A jdem dolů, no. Tak jo, tady takhle. Já jsem se měl podívat, že jo, co je dole bude. Než jsem to slanil. Já si věřím. Ne, neříkej, že budu muset potápět se, ty vole. Nebudu, vole, já tomu věřím. Já spojím na svůj super mapu. Doufám, že ne. Ne, já nejdu, ale tady je nějaká cestička. Tak tu i projdu. Dobrý. Tak určitě, ale oheň. Oheň dobrý znamení. Zapálíme oheňček. Ty vole, nějaký kempaři tady byly, už jsou v prdeli. Ale nevíme si, ale nahá baba určitě nějaká bomba, ty vole. Ukaž. Hovno, vole. Ani nevím, co to je, ty vole, to vidět, to malinký. Nevadí.
Noi să câmpime. Ai muze mi da. Știi că au sex, să păi de mă, îți mai să-i mulei la timp, curnea. Am rămas la hoță, mă. Ce-i tot cu noi? Atunci le-ți o să o să-i prăstine. Ai prea cu prăstine. Ia, s-au tot prăstine. Să-i chiar să o mă lipi în gheurchi. Nu-i s-o. Să-i mă-ți velchina prin gheurchi. Tak, a slyším tady nějaký sviněk, tady dejchá, jo. Hele, dáme, já se jim úplně rovnou obávám, na jednu, vole, tady to píči rovnou, vole. Sám nebudu srát vůbec, ty vole. Jsem skapalý, vole, oba. Ti říkám, už jsem, vole, úplně imba, největší borec, vole, frajer. Všechno tady sejmu, vole, na jeden šíp, ty vole, bejt u sebe jich víc, tak to je jasný. A já bych se mohl podívat na mapu. Jestli jdu správně, zkontroluji to se svojí mapou. Jo, tady, pak doleva, a znova doleva, bomby a jsme skoro tam. Dobrý, ale M-ko, ať to se nemačku escape, jak se znám. A jdeme dál. Ladies and gentlemen. I welcome you. Co? Jo, se máš hlad, má hlad. Ne, koukám, jestli má hlad. Mě zajímá jenom to, jestli má dost šípu. Tam mu dáme najíst, no, má ten hlad, teda. Papejle. Dobrý. Spokojený. Nadmíru prej. Vole, tam někdo zvá nějaká ta svině. Hele, medikamente. Medikamente. A snack. A nepotřebuje. Já žratý, já jsem vlastně jako dával papinkat. Zase k ní učel o jídlo. Předtím ty vole, když to mě prázdný, tak se ani neozval. A ty najednou kňučí, ty vole, jak má ty holka. Tak já se tady uvolím, počkej, spočí se mi tady něco. Já to musím pouknout, to je lepší, tak. Jsem měl skříplej palec u nohy. Tak, a jdeme dál. Ne, vodu nechci. Ale já budu muset přes ní, Lukáš, je to jenom kousek, ale plavat nebudu muset moc. A když se na něco dejchá. Nevadí, to tady podlezu, vole. Ale jsou tady ty kurvy, hned na druhý. Ty vole, oni jsou ve vodě. Moment. Sejmu. Já se musím napít, jinak je nesejmu. Jak mi... Pardon, vyschlo v hrdle. Ať se dívejte, ale jak oni, jak je sejmu. A ty kurvy. Jak hned zhasnou. Hele, on tam visí, vole, ze Spider-Maní, ty vole. Jeden Spider-Man je, vole. Hele, vedle něj další Spider-Man, hele, pojď, on tam visí, vole, ty vole, jak pavouk nějaký skurvený, vole, ale v píči. A ještě tady jeden. Ten pojď, jaký jenom píče. A dám, vole, mě strašit, ty vole, já mám pak noční můry, nemůžu spát, ty vole. Ať si vyhodí ty haxi nahoru, ty vole. Jak nějaká kurva. Bordel. A ještě tady ale je jeden. Někde. Tady tak hrozně dejchá. Ale vidím ale už. Ať si vám jeden šíp. Ty vole, je hodně blízko. To ta svině je! Tyhle, to je nechutný zvuk. To musíte slyšet, tohle to je fakt hnus. Nebo je fakt někde kurevsky blízko. Kdyby byl vedle mě, tady dejka.
Aí tentou dar o palé, ó. No, není. Tempo, te la copro l'orecchia, dai. Sotto, curva! Ti voglio prendere, oh! Vedi tu i cimer tuoi? Non to ne! Allora, dobbiamo uscire da te, scurvare lì, ok? Uscire dai, cai. Uscire dai, cai. Chi vuoi? Tu la Non mi ero mai visto oggi. Ti ho sempre spocchi le usci. Fui! Ti ho detto, boh, fare il cut mio, sappiamo se si scuoterà, ne si scuoterà, sappiamo faccio, boh. Ah, usa spone, dei cani, boh, tanto è bello, boh. Sheep, sheep! E poi, no, oggi che sono le macchiampe, e scotte, boh, tanto è, sbembe, sto, pei, dei, scurveriotte, boh. Hai sempre di fame, non ti accorgi, ma comunque no. Tare nexte. Se vuoi proiettare, poi che vuoi, ti accorgi, io, a pacco di leva. A usare dei cani, a bambini dei cani, dei bambini in Russia, ne si lo prova? Non prova in seru? Ne me lo leva? Tare presto circo? Se si è tu li potrebbe. Možná to bude jenom jedna epizoda. Ještě uvidíme, možný to je. Že uděláme jednu, protože za chvilku jsme tam. A myslím, že to bude další teda. Naštěstí to nebude tak dlouhý, možná. Moment, tak jsme daleko. A to ještě jenom omrknu. Tady takhle, no ještě tady jeden. No už jich není moc. Počka, klídeček, vole. Jedna akce a jsme dole. Co je to? Tvá se nějaký mamrtaj na mě číhá. Čumí na mě jak čůrák z kroští, ty vole, z nějakýho. Ale můj fo... Ty vole, to byla nějaká panenka, ne? Ty vole. Jo, zase dejchám, vole, čůrák, zase mi tady bude levitovat. Já ho vidím, vole, jak už levituje, tady ten debil, vole. Jo, on tam ještě jeden. Ale já ti fouknu s mrdem, vole. Dobrý. A už nedejchaj. Tím pádem by je měli levitovat tady, ty vole. Tohle není, vole, Harry Potter, vole, vymasti si vousa. Já se to je Harry... Poserá, tak Wingardium Leviosa, vole. Jdeme šíp. A nedejchaj už, to už je to dobrý. Ale tady nikdo neměl být, To je něco označený, hajzli. Mám asi starou mapu, potřeboval by update, vole. Ne, voda, počkej, ne. Ale jo, tady je voda. Na mapě je voda. Tak budeme muset krs jemně. No, už plave ten čůrák, ty vole. Nahoru, ty vole, kokot. Ne, vyskoč si tady. Tak, drž se, vole, ty skály. Buď to hodnej, drž se skály, ať můžu zmáčknout ičko, dám ti rybí trvá, takhle. Tak, kdyby náhodou to bylo delší. Takhle, vole, já bych měl tu světlíčku. Nebo pro jiný světýlko. Tak, voda, vršek, světlo. Voda, vršek, světlo. Voda, vršek, onem a světlo. Ještě jednou světlo, jo, ale jsme tady. Krásná akce. Nikdo tady nedejchá, vole. Sundej to, vole. Jsi hodně nastydlej. Je nastydlej jako pinda. Musí vám udát možná aloe, nebudu teď koukat na aloe. Ale tady budeme muset odbouchnout něco, ještě tady budou lítat šutry, vole. Počkej, já mu udělám ohej, nebo mi ten kokot tady zase umrzne. Pojď, vole, tak, pěkně. Zapal to tak. A tady furt jsme nějaká svině, já si vynechal, to je dobře, vole, ale budu všechno tady stříkat, vole. Chci se rozhořát, vole, pěkně. Mrknu se, ale se zůstu se podívám, vole, tady, počkej, na nějaký statistiky. Dobrý, nic nepotřebuje. V pohodě.
Streng 10%, no to moc nemá. A dobrý, to tým není blázen. A má řízeň, vole. Mu dáme tohle a dáme mu sodu. Tak. Ještě ho ohřejem. No, nevím, proč to zapaluju, když tady budu dávat dynamit. To je blbej. Ale mohli bychom zkusit ten nalepovací mamrc. No, a ještě jeden tam, ne? Kolik jich tam můžeš mít? Asi ne moc, vole. On nejde nalepit totiž, víš. Jo, ale je nalepovací, já něco ukážu. A nalepovací, jo, dívej, vole. Ale to chce nalepit. Jo, nalepil jsem, vole, já zahořel ty vole do vody. Bože, nejde se jmen nějaká skurvená ty vole šutr. A to bylo dobrý. Ale jsem zahořel, pěkně jsem zahořel, ty vole. Takhle, vole, tady projdu. A jsem na konci už. Tady už je výles. A už budeme kde? V díře. Přesně tam, kde potřebuju bejt. Kde chci bejt a kde dneska ještě budu. No v té díře dole, že jo? Tam vstupu, poslední. Takže tohleto, dneska, tady ta část. Ty vole, zase je to otevřený do píče, tady mám já dávat ty lepky, ne? Nikdo jiný, ty vole. To je určitě byl někdo přede mnou, vole, jaká svině, vole. Nevadí, aspoň nebudu plejtvat své lepky. Tohle je poslední část, kdy hrajeme za našeho šmoulu. Další část už bohužel, pro některý teda bohu dík, jo? Jo, no. Bude už normální, s mým hláskem, ono se to moc nezmění, jako jo. Ale už bude normální, jo, ale já se tady připravím. No už zase ty dveře mi tady mrdají, ty vole. Tady by měla být ještě nějaká svině, než se dostanu k jezírku. Opatrně musím tady, vole. Tady jsou kanibalové a vole, tady vole i mutanti. Tady to musí být opravdu opatrný. Není se kde schovat. Nahoru nemůžu, kecám, už můžu. Hele, pojď na ně, vole, a ně hned se jim, vole, aby jim to nebylo líto, vole, jeden, vole. Ty vole, to byla se nějaká figurína, nebo co, ty vole. Se ani nebránil, ani nezařval ten čurák. Počkej, jsme na druhej, jo, jestli něco bude dělat. Ty vole, když ho trefím, já si věřím. No, jo, ten se trošku zmítal, no, hovno, vole, to všechno, jo. Tak, tady to jsme celý slezli, vole. Je to krásný pohled. Mně se to líbí teda. Měsíček svítí nad řekou. A už je se hladovej ten čurák, ty vole. Hele, co tady je? Kaumen, vole, to se jim, vole. Pojď na toho zmrda, vole, tamhle, vole. Hele, jak můj fouknu na dálku, vole, to se jim, vole, dívej. To piči se jim, jo, vole. Musíme přesný, vole, než to tam dolítne, vole, kam jde, nezle? No, skoro. Ale sahá byla, vole, sahá byla, vole. Já se podívám, kolik mám těch šípů. Mám ještě rost, vole, buzny mám taky nějaký. Kamu já stejně nepotřebuji, já potřebuji jenom... A ono je to tam možná u něj, vole, u buzeranta. Potřebuji jenom postýlku. Mojí. Mám někde postel, který si to můžu pěkně uložit. Jo, vole. Musím opatrně tady, počkej, já to zapálím, vole. Ať vidím, já vidím hovno. Tady je taky kaumen, jo, ty vole, kolik jich tu je. Co je zmrdé, vole, ti fouknu jednu, vole. Čumíš tady, vole, jak čurák skřový, vole. Já už je trapný, vole, jsou vás nudlá, budem používat klasiku. Hele, hele, já vidím hovno, jak se zčernal, vole. Jak cigán na slunku, ty vole.
Hai, narva și pečky. A se připravím. Je můj foku třetí, vole. Tak dělej, vole. Už cipni, vole. Vlastně ty chceš čtyři, vej ty, vole. Počkej, vole, ještě jeden dostaneš. Ty vole, vidím ho, mnoho se, vole. On tam vždycky schová do té tmy. Už je v píči? Pojď, čtyři, minule stačili čtyři. Tady budou možná nějaký modrý svině. Není, vole, ale jak žije, vole, teda, vole, už leží, už je to dobrý. Si lehnul, ty vole. Ano, uložili jsme ho k poslednímu odpočinku. Ty vole, co to je druhý, to si děláš prdel, ty vole. Kolik tady je těch zmrdů? Tam jsem si, vole, těšil na jednoho, ty vole, a tady mám dva na jednou. A to se vyplatí. Ty vole, ty šípy aspoň bych mě mohl vybrat. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, vole. A to ještě nějaká svině, vole, a je slyším, ty kurvy. To je kámen, vole. Nestraš mě v mých snech. To někdo tady hází šuty na mě ze zora nějaká kurva. Ty ataky. Já jdu potom kámenovi, vole. Já se jim, počkej, já mu dám najíst. Stane. Napít, ne, napít a najíst. Jít tady, tohle chci. Tak. Dobrý. Tady máš taky pečený, vole, pečený, pečínku pěkně, já nevím, že si nekousne, vole. Pojď nejít, ty vole, pojď, dělej, vole, ty vole, to je pra, vole, jak to kamena moc tlačí, ty vole. A dívej na tady toho, vole, jako se jim, vole, a dívej, ani nebude vědět, odkud to přilítlo, ty vole, ale. No to teda neví, no, vole, čurák, vole, pavadle, pavadí znamená, vole. Takhle, teď už o mě ví. Ty vole, no kurva, jak to střílíš, ty vole! Ty kokot, vole, to je tlustý prase, ty vole, ono nevidí, ty vole, no, to je fin, nebo co? A teď takhle, vole, ak! No, ty vole, konečně, ty vole. Prdele. Vy se jenom posral. No, to musím vyčistit, než si tady vlezu do postele. Ale tam je ten černý flek hnusnej, vole. Tak, dostane další, vole. A nějak se mu nechce chcípnout, tak dostane první dvě. Ještě dvě. A musím opatrně, vole, tak. A už běží zmrt, vole, už mě chce, vole, aj ho šoustat prdel, ty vole. A mu ji našoustám první, dívej, ale, vole. Co čumí hejzle, vole, koukaj, jak tě sejmu, a zvíčka, vole, dostane na prdel, vole. Lehni, lehni, lehni. Hodnej pejsek. Tak se mi to líbí, jsem šipy, vole. To, čo mi jich vyčurá, vole. Tak, dobrý tady, vole, potřebuji najít tu postel, vole. Kde postel? Kaumeny dva jsme sejmuli. A chuká, jestli ještě někde něco není. Nějaký mamrt, který by mě chtěl strašit. Moment, tady jsou nějaký zásoby. A taky nějaký mamrdi. Hovno, to není mamrt, vole, to bude určitě veržinka nebo nějaká taková jiná svině. To je hrmsina, to je jasný, vole, letí se jmen, vole. Já mám dost šipů, mám hovno, ne šipy. Jako šipy mám, ale už nebudu moc zapálený, už je moc nezapálím. Nevadí, já na tu ramci, ale hlavně to musí být přesný tohle, to musí být přesný. Nesmím minout ani šíp. Tak jeden, vole. To je přesný tohle, ti říkám, vole. Já se napiju, ale už dohořela ta svině. Ale stojí tady, čumí na mě jak píča, ty vole, ze střechy. Doufám, že umíš skákat, vole. Neumíš, víte, v prdeli. Ale umíš jiný věci, vole. Hele, dívej se, ty čutko. Takhle ze zádu, vole, zálohy, vole. To umím nejlíp, vole. Chcípni už, dostala si tři, to ti stačí. Kolik víc bys si chtěla? Už ležíš? Hovno, vole. Svině si nechce lehnout, vole. No tak si lehni už, ty čutko. No,
Zaplapovej, vole. Dolej, chytni, vole, chci ten loot tady dole, vole, už se blížíme k hodině do píče. Ty vole, to je nějaká modrá svině, ne? To je ta, vole, elitní, vole, čupka. Já nemám za tolik šipů na tebe, kurva. Šipej nebo ne? Řveš tu, vole, jak pinga, počkej, já si jmu aspoň ty šipy z tebe. Hovno, vole. A jo, počkej, já tě se jmu takhle, vole, smíš, že tě schová ta skála, jo, vole, piču, vole. Dej na to, vole. A dívej, vole, tak mám tě, vole. Zatně, vole, pět šipů už, ty vole, do ní měl zamrdal. Už leží ta čupka, je to dobrý, vole, můžu dolů. Vybereme šípičky. Tak, tak, Armsinka, vole. Co je, ty jsi taky, vole, pojď se na ně, ty vole, tady má velkou, vole. A vole, to je takhle na kanon nějaký, na ponorku, vole. A na to slepejše, co má tenhle ten frér, no, no ten tam možná ani on nehrá už na ženskou, ty vole. Ne, to bude chlap, ty vole. Jo, ty vole, tady tě mám mrdě, ty vole, jsem si jde všim. Ty vole, kde se tady vzali, ono se svítá. Počkej, já ty mám mrdy se jim, vole. Já je mrdám, vole, ne, ne mrdám, vole. Takhle, ne, počkej, vole, já to udělám jinak, vole. Já už to prcám, vole, já to udělám, ok, jo. Dívej, víš tu pistole, vole, jenom se naučit s ní mířit, počkej, to musí být přesný. Jeden! Ty, já jsem tak dobrý. Co říkám, vole, ale to je takhle. A... Druhý, úplně vedle. Nevadí, náboj je dost. Kolik tady je, tady jsou jenom tři, ale tady toho už trefím. Pěkně do zad. Dobře, tak ještě jeden pokus. Kdyby to šlo aspoň nějak zaměřit. Že takhle nemůžu, že jo, přímo na něj, protože to je úplně vedle. A něco mi tady pěkně hezky se mi směje nějaká svině. Takhle dozad, vole, dívej, vole, ani nebude vědět, ty vole. No úplně v prdeli, vole, vedle, vole. Počkej, počkej, chlapče, vole, já jsem ještě nenabil, no úplně, pane píči, vole, se vedle. Ty vole, tady byl ti bochačka, ty vole, ale to si netrefil, no čo víš, veď, vole, dívej, vole, dívej, vole. Ty vole, on mi hude ten čurák. Kurva, vole, stůj aspoň chvilku, ty vole, hele, teď stůj, no hurá, vole, debilá, vole. Mě aspoň mohli vzít, vole, zub, no, vole, dej mi kulku, ale zub, ty vole. Debil, vole, debil, vole, srnej, kurva. Teď to vemu přímo takhle, dívej, vole, vole, ty do píče, zmrde, vole. Takhle se to dělá, do píče, vole. Kolik jsem vymrdal náboju, no, jsem až 16, dobrý ještě, okej. Dej mi vole tohle zapávat vidím. Na co si to beru, když tady potřeba sekirku do píče? Abych tady mohl vybrat to, co tu je, co je tady? Flejry nepotřebuju. Jo, no. Když jsem to tady vražil kvůli ničemu, to budu nasratej, vole. Kostička. Kostičky je, jsou nějaký hovno, vole, to nejde rozbít. Hovno jde rozbít. To nerozbiju. Dobře, tak tady nějaký berinky. Hele, to by mohlo, tady máme, vole. Tady máme aspoň jeden, vole, cirkuit. To je nějaký cirkuit, vole. Nějaký flejry by to chtělo. Hovno, vole, flejry, vole, tady je hovno. To si děláš prvku jednomu cirkuitu, jo? No to si děláš, kozy. Já se na to vyseru, mrdám na to, vole, tady jdu voce do prdele. Flejry si nech, ty vole. Nepotřebuju. Co je to, vole, tady hovno, vole, voda. Dobrý, no, tak jo, jak najdeme. A měla by tady být postel, ty vole, já ji nevidím. Neříkej, že by si byl musel udělat sám, ty vole. Mě nasrali, tady máme postel připravená pro mě pěkně, abych tady zřímul. A to, zatím je tady hovno. A postel. Já jsem vůbec ve správný díře. No kde je ta postel, ty vole? No já tady fakt budu muset postavit svoji vlastní. Říkej, já se podívám, jestli jsem ve správný díře.
certo, essa é a minha ferrugine. Não, nem postei, mas isso foi postelo. Tá ninguém grebole, bure. Kurňa, jsem je viděl, oni tam měli vole jenom shelter na ukládání, jako jo. A já mám hovno, vole. Musím stavit takový drahý sračky. Já se podívám, moment. Co je to? No, to je střecha. Oni se jí vůbec. Aj, karamba. Hovno, vole, hovno. Nic. Nikde. No, ale hloupá, vole. Postel. To je drahý, vole. A co ti se pes, vole. Vole, to je jenom, vole, přístřešek malej, vole. Takhle, vole. Ečko, vole, tak. A vesnice. Bečko, kurva, neser mě, blaženo. Tak tady prostě ta postel není, no. Ale video byla tam, jsem ji viděl, jak on tady přišel, lehnul si na postel. On ten čurák to určitě měl postavený už předtím, ty vole. Já se těšil na teplou postýlku, ty vole. No, hovno zase, vole. Dobrý, takže. Počkej, on mám ještě nažrát, mám ještě maso, ne? Dostane snack, vole, aby nežral, teda ne, neřval. Takže jsme prošli celou sedmičku kejvu. Sice jsme nenašli vůbec nic, co by tam mělo být, jako ten pedometr, ani ten jsou raketu, nic. Ale to nevadí, na to se pes. Jsme v díře, tam, kde jsme chtěli být. Jsme už daleko, takže tady nám končí náš moula. Tím pádem příští epizoda už bude možná normální. To se ještě uvidí. No, zatím se s váma teda rozloučím. S tebou taky Véčko, ale dneska ti to věnuju zase, tuhle epizodu. Proč? Protože je poslední. A ty si to zasloužíš, si hodná holka. Ta nejhodnější. No, takže se zatím mějte. Nelajkujte, nekomentujte, to zbytečný jste čuráci všichni, vole, a píči. Ale odběr si dát můžete, jestli chcete. Takže se zatím mějte. A čau, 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 čau. No to bylo dobrý, jo. Patrapný, vole, spíš. Čau, vole. Jo, šmoula, ožratej, se loučí. Nazdar.